Jednoho dne projíždí mladá žena údolím u hory, ze které náhle začnou padat malé kameny, které rozbíjí čelní sklo auta. Poté dojde k celkovému sesuvu kamení, který způsobí, že na vozidlo dopadne obrovské množství kamení a vytlačí ho z okraje silnice. Auto se podivně převrací z kopce dolů, dokud se nezasekne na větvi a několika kamenech. Když se dívka podívá dolů, zjistí, že je zachycena nad obří propastí. Mezitím Ray a další členové hasičského sboru letí ve vrtulníku pátrat po dívce, přičemž poskytují rozhovor novinářce o své práci. Když spatří vozidlo, zavolají dívce na telefon, ale auto se otřese a Ray ji uklidňuje, aby zachovala klid. Nakloní vrtulník, aby se vešli do mezery mezi skalami a jeden ze záchranářů se spustí po laně dolů, aby se pokusil auto stabilizovat. Podaří se mu vozidlo zajistit, ale auto opět sklouzne a záchranáře uvězní. Helikoptéra se začne třást a motor je na pokraji selhání, a tak se Ray rozhodne jít dolů. Když vrtulník začne vypouštět černý kouř, Ray dorazí k autu, vytrhne dveře a vytáhne dívku ven. Pilot poté přeřízne lano držící auto, které spadne dolů, čímž osvobodí záchranáře, zatímco Ray bezpečně drží dívku. Později na Kalifornském technologickém institutu dr. Lawrence přednáší svým studentům o historii ničivých zemětřesení po celém světě. Když se ho žena zeptá, zda by se něco takového mohlo stát i u nich, Lawrence zmíní, že v oblasti San Andreas se tektonické desky neustále pohybují a otázkou tedy není zda, ale kdy. Poté za Lawrencem přijde dr. Park a podělí se s ním o zprávy o mikrozemětřeseních zaznamenaných v blízkosti přehrady, což se rozhodnou prověřit. Ray se vrací domů a zavolá mu jeho dcera Blake, aby ho požádala o věci, které u něj nechala a které si chce vzít na vysokou školu. Během rozhovoru si Ray prohlíží poštu a najde mezi nimi i rozvodové papíry. Když jde do Blakey na pokoje pro její věci, najde tam rodinné fotografie, na kterých je celá rodina, včetně jejich zesnulé dcery. Na přehradě v Nevadě Lawrence a Park měří seismickou aktivitu, což je věda o zemětřesení a pohybech zemských desek, a jsou nadšeni, když vidí, že jejich zařízení funguje a ukazuje 2,2 na Richterově škále, což je hodnota zemětřesení bez vážných následků. Náhle však přístroj začne zuřivě pípat a hodnota se vyšvihne na 7,1, což představuje velké zemětřesení s vážnými následky. Na vrcholu přehrady se Lawrence snaží evakuovat lidi, zatímco Park se nachází v přehradě a spěchá po žebříku ven. Konstrukce se však začíná bortit a voda začíná vytékat, což způsobuje ještě větší škody. Parkovi se podaří dostat ven, ale zahlédne vystrašenou dívku, kterou popadne a snaží se s ní utéct. Pod nohama se mu však bortí zem a Park zakopne, přičemž dívku hodí na Lawrence. Park však zjistí, že má nohu probodnutou kovovou tyčí a když mu chce Lawrence pomoct, Park ho zastaví a obrovský příval vody ho spolu s přehradou smete pryč. Ray se mezitím od svého šéfa dozví o zemětřesení a žádá ho, aby za ním přijel. Ray se nejprve zastaví u Blake, aby jí přivezl její věci, a setkává se také se svou bývalou ženou Emou a jejím přítelem Danielem. Daniel oznámí, že se s Emou stěhují do jeho nového domu, což Raye velmi rozuří. Po předání Blakey na kola Emě, Ray odjíždí zpět do práce. Později Daniel a Blake odlétají soukromým letadlem do San Francisca, kde Daniel ujišťuje Blake, že jí nehodlá nahrazovat vztah, který má s otcem. Dorazí na Danielovo pracoviště, kde se při čekání ve vstupní hale Blake spřátelí s Benem a jeho mladším bratrem Olím. Chvíli si spolu povídají, přičemž Ben se cítí trapně kvůli tomu, že Olí chválí Blakin vzhled a žádá její číslo pro Bena. Ben následně odchází na pohovor, zatímco si Blake s Olím dál povídají. Mezitím Lawrence poskytuje rozhovor stejné reportérce, která dříve mluvila se záchranáři ve vrtulníku. Vysvětluje jí, že před Parkovou smrtí potvrdili, že jejich nové zařízení dokáže předpovídat zemětřesení. Náhle je vyruší Lawrenceovi studenti se zprávami o zesilující seismické aktivitě podél zlomu San Andreas. Lawrence provede několik výpočtů a na mapě zakreslí hranici zlomu a přehrady, přičemž dojde k závěru, že se celý zlom San Andreas brzy odtrhne. V centru Los Angeles obědvá Emma s Danielovou sestrou, která nezdvořile schazuje smrt jejich druhé dcery. Naštěstí je vyruší telefonát od Raye, který se omlouvá za své dřívější chování. Náhle se však stoly začnou třást a celou budovu zasáhne zemětřesení. Ray z okna vrtulníku vidí, jak se dálnice rozpadá, a proto se rychle ptá Emmy, kde se nachází, a nařizuje ji, aby se dostala na střechu, kde ji během několika minut vyzvedne. V Lawrenceově kanceláři je rovněž zachvátí zemětřesení. Všichni se spěšně ukrývají pod stoly, zatímco jejich přístroj hlásí, že zemětřesení dosahuje hodnoty 8,5 na Richterově škále, což znamená, že je 100x silnější než běžné otřesy. Daniel právě dokončil své jednání a chystá se s Blake odjet,
ale před odchodem napíše Olímu své číslo. Když nasedají do auta, začíná zemětřesení a řidič okamžitě zamíří k východu. V zemi se však otevře díra, do kterého auto sjede a narazí do zdi. Trosky padající ze stropu zabijí řidiče a uvězní Blakeyny nohy. Daniel se snaží Blake pomoci, ale to se mu nepodaří, a tak jí řekne, že půjde hledat pomoc. V prvním patře Daniel najde hlídače a požádá ho o pomoc, ale hlídač je náhle rozdrcen padajícím stropem. Daniel se ocitne hned vedle trosek a v šoku se rozhodne odejít s ostatními lidmi, ale Ben a Ollie, kteří zaslechli Danielovu žádost o pomoc dívky, se rozhodnou jít do garáží. Ve stejnou dobu Ray pokračuje v letu nad Los Angeles a vidí, jak padá nápis Hollywood a jak se městem šíří zemská vlna. V restauraci lidé panikaří, budova se třese a někteří lidé z ní padají. Emma varuje všechny, že musí vyrazit na střechu. Dojdou ke schodům, ale všichni kromě ní se vydávají dolů. Když se Emma dostane na střechu, podlaha se pod ní zhroutí a ona spadne o několik pater dolů. Naštěstí přežije, ale začne jí krvácet ucho a motat se jí hlava. Ray dorazí s vrtulníkem a vidí Emu, ale v tu chvíli něco vybuchne a začne hořet. Emma mu dá pokyn, aby šel na druhou stranu budovy, kde Ray připraví záchranná nosítka. Emma se vyhýbá několika dírám, ale v momentě, kdy se zřítí další budova, se rychle pokusí skočit na nosítka právě ve chvíli, kdy ji zachvátí prach z trosek. Ray okamžitě vytáhne nosítka nahoru a chvíli to vypadá, že Emma zahynula, ale ta nakonec vykřikne ze spod nosítek. Ray ji vytáhne do vrtulníku a Emma si sedne na místo pilota. Když vyletí z prachu, nevšimnou si další padající budovy, ze které je kus zasáhne a začnou se nekontrolovatelně točit. Ray však rotaci zastaví, vyhnou se další padající budově a odlétají z města pryč. V San Francisku Blake najde svůj telefon a zavolá Rayovi, aby ho požádala o pomoc, přičemž mu říká, že je uvězněna v garáži, ale v tu chvíli ztratí signál a hovor se přeruší. Ray okamžitě řekne Emmě, že musí jít svou dceru zachránit. Mezitím na auto, ve kterém je Blake, začnou padat další trosky. Naštěstí ji objeví Ben a Ollie, kteří se jí pokoušejí vyprostit pomocí kovového trámu. Když se však zřítí další trosky, Ben už trám neuzvedne. Poté zkontroluje kufr auta a najde zvedák, kterým zvedne spadlé trosky, ale ani to nestačí. Bena rychle napadne propíchnout pneumatiky auta, což uvolní Blakeyny nohy. Pomohou jí ven právě ve chvíli, kdy trosky rozdrtí auto. Skupinka vyběhne ven, kde všude pobíhají spanikaření lidé. Po chvíli zastaví a Blake jim řekne, že potřebují kontaktovat jejího otce. Zeptá se Ollieho, jestli jeho knížka o San Francisku neobsahuje mapu k obchodu s elektronikou. Když ho najdou, Blake použije starý model telefonu, který nepotřebuje elektřinu, a zavolá Rayovi. Oznámí mu, že ji Daniel opustil, což oba zaskočí. Ray jí řekne, aby se dostala do vyvýšené budovy a slibuje, že se tam s ní setkají. Po skončení hovoru Ben zavolá svým rodičům, zatímco Emma volá Danielovi, jen aby mu zanechala hlasovou schránku s výhružným vzkazem za to, co udělal. Mezitím v Lorencově kanceláři skupina analyzuje data z monitorovacích systémů a dochází k závěru, že přijdou další zemětřesení. Lorenz požádá reportérku, aby varovala veřejnost, a tak běží do mediálního centra, kde požádá studenty, aby se nabourali do vysílání zpráv. Podaří se jim dostat dovnitř a reportérka představí Lorence, který informuje celý národ o blížícím se zemětřesení. Předpovídá zemětřesení o síle 9,5 na Richterově škále nebo možná i větší, a přestože k němu dojde v Kalifornii, bude cítit i na východním pobřeží. Doporučuje lidem v San Francisku, aby co nejrychleji odjeli nebo si našli bezpečný úkryt, protože právě na tom závisí jejich životy. Na ulici pochoduje Daniel s ostatními přeživšími, když další otřesy způsobí pád další budovy. Dav spanikaří a rozběhne se na všechny strany. Daniel odstrčí jednoho muže, aby se ukryl, zatímco muž je odnesen vlnou prachu. Během letu vrtulníkem jim náhle vybuchne motor kvůli dřívějšímu poškození z budovy. Jsou nuceni nouzově přistát, a tak Ray začne opatrně klesat a znovu stoupat, aby se pokusil o bezpečné přistání. Bohužel jim do cesty vstoupí muž a vrtulník narazí do sloupu, což způsobí rotaci a následný pád přímo do výlohy obchodu. Ray a Emma mají však perfektní plot armor a vyjdou bez úhony. Vezmou si nějaké oblečení a přitom sledují, jak se lidé v panice uchylují k rabování a násilí. Když se plíží po parkovišti, narazí na auto s otevřenými dveřmi. Ray se ho pokusí nastartovat, ale je zadržen mužem s pistolí. Ray ho rychle spacifikuje, nasedne do auta, nastartuje a spolu s Emou odjíždí do bezpečí. Během cesty Ray a Emma probírají, co se stalo s jejich zesnulou dcerou a jaký to mělo dopad na jejich manželství.
O chvíli později uvidí starší pár, jak mává rukama, aby je na něco upozornili. Ray je nejprve ignoruje, ale náhle prudce zabrzdí. Když vystoupí, uprostřed silnice uvidí obrovskou trhlinu způsobenou podél zlomu San Andreas. Dvojice se vrátí ke staršímu páru, Ray jim poděkuje za varování a všimne si mužovi kšiltovky. Odvezou je do letištního hangáru a vymění jim auto za letadlo. Před odletem Ray přiznává, že se citově odcizil, protože nevěděl, jak se vyrovnat se smrtí jejich dcery, a vyčítá si to, protože to byl jeho nápad jet ten den na raft. Ray se omlouvá za to, jak zničil jejich manželství, a Emma ho ujišťuje, že pokud jemu se nepodařilo jejich dceru zachránit, tak nikdo jiný by to nedokázal. Mezitím v San Francisku kráčí Blake, Ben a Ollie s davem, který je veden strážemi k evakuaci. Blake spatří opuštěné hasičské auto a vytáhnou z něj krabici s nouzovými zásobami, včetně vysílačky a přídělů jídla. Ben si všimne, že budova, kam se měli původně vydat, je obklopena plameny a troskami. Proto se rozhodnou zamířit na další nejvyšší bod, i když je to opačným směrem, než kam probíhá evakuace. Ben však váhá, ale Ollie ho přesvědčí, že by měli Blake důvěřovat, protože zná věci, o kterých ani oni neměli ponětí. Ben tedy souhlasí a vydají se opačným směrem. O chvíli později dorazí Ray a Emma letadlem do San Francisca, ale letiště je také v plamenech. Ray nastaví letadlo na autopilota a oznámí, že budou muset vyskočit z padáky. Emma váhá, ale Ray ji připoutá ke svému padáku a společně vyskočí. Chvíli padají, poté spustí padák a bezpečně přistanou uprostřed baseballového hřiště. V tu chvíli zasáhne další zemětřesení a Lawrence s ostatními se znovu schovávají pod stoly. V ulicích San Francisca trojice padá, když zemětřesení strhává elektrické vedení a ničí budovy. Snaží se utéct, ale Ben upadne a do stehna se mu zabodne střep skla. Ollie se zhroutí a Blake se ho ze všech sil snaží utěšit. Zbytek města se dál rozpadá, budovy a dokonce i mosty se hroutí a moře se začíná vlnit. Když Ray a Emma vyjdou ven, Ray spěchá varovat lidi, aby se schovali u stadionu, protože tam je menší riziko, že je zasáhnou padající budovy. Najde zraněnou ženu, kterou rychle zvedne a odvede ke stadionu, kde se všichni přitisknou ke zdi právě, když se stadion začíná rozpadat. Když je po všem, Ray vysvětluje, že díky trojúhelníkovému tvaru konstrukce je nic nezasáhlo. Ray a Emma se stále potřebují dostat k budově, ale cestu jim blokují trosky a tak je napadne tam odcestovat lodí. Mezitím se Blake pokouší vyjmout střep ze stehna Bena, který sténá bolestí. Nakonec se jí podaří střep vytáhnout a ránu mu obvázat. V Lawrenceově kanceláři zjistí a potvrdí, že jde o největší zaznamenané zemětřesení v historii s hodnotou 9,6 na Richterově škále. Ray a Emma uvidí hořící budovu a uvědomí si, že Blake musela jít někam jinam. Náhle si Ray všimne, jak hladina vody ustupuje, což je znamení, že se blíží tsunami. Blake přes vysílačku uslyší varování ohledně tsunami a poté poplach, který se začne ozývat celým městem. Blake si všimne budovy, kterou postavil Daniel, a rozhodne se, že se tam musí schovat. Na pobřeží se stovky lodí snaží dostat přes řítící se tsunami. Některé lodě se převrátí, ale Ray udrží dostatečnou kontrolu nad lodí, ale nahoře se objeví obří kontejnerová loď, které se jim podaří vyhnout a také díky neuvěřitelnému plot armoru uhnou i padajícím kontejnerům, který padá těsně vedle nich. Loď se začne převracet a narazí do Golden Gate Bridge, což způsobí smrt mnoha lidí, včetně Daniela, na kterého dopadne kontejner. Tsunami zasáhne San Francisco a trojice se dostane do budovy, ale zjistí, že nejsou dostatečně vysoko. Rychle se skryjí za sloupy, ale voda prorazí okno a zaplaví budovu. Ta se začne hroutit, ale zastaví se díky vedlejší budově a náklon způsobí, že část vody odtéká ven. Trojice se dostane z vody a snaží se dostat výš, protože hladina vody stále stoupá. Ray a Emma projíždí lodí městem a směřují k výškovým budovám, protože věří, že Blake bude v jedné z nich. Mezitím Blake kontroluje Benovu nohu a poté, co jí Ben řekne, že je úžasná, se políbí. Ollie je pozoruje a poznamená, že se jejich mámě bude líbit. Když jde pro vodu, všimne si lodi, jak projíždí kolem. Rychle zavolá Blake, která potvrdí, že jsou to její rodiče, a začnou bušit do skla, ale Ray ani Emma je neslyší. Blake použije Ollieho laserové ukazovátko, které si vzal z obchodu s elektronikou, a svítí na loď. Ray a Emma si toho všimnou a uvidí je v okně. Náhle se budova zřítí a spadne o několik pater níže, což rozbije okna a zaplaví jejich patro. Ben a Ollie se dostanou ke schodům, ale voda rychle stoupá a Blake se k ním nedostane. Ray nechá loď v rukou Emmy, políbí ji a se svým ikonickým šedým tričkem heroicky skočí do vody, aby zachránil svou dceru. Jakmile je Ray uvnitř,
uvidí Blake na druhé straně skleněných dveří a řekne jí, aby zůstala klidná, zatímco se k ní pokusí dostat. Mezitím v horním patře Ben řekne Olímu, aby tam počkal, zatímco se vrátí pro Blake. V ten moment se budova znovu začne otřásat a voda se dostane až k ním. Dole se místnost, kde je Blake, zaplní vodou a zbývají jí jen poslední centimetry k dýchání. V zoufalství řekne Rayovi, aby vyřídil mámě, že ji miluje. Ray ji prosí, aby to nevzdávala, ale jakmile se místnost naplní vodou, Blake vypustí poslední zbytky vzduchu a ztratí vědomí. Ray se pokusí k ní dostat, což se mu nakonec podaří, vezme ji do náruče a vyplave s ní ke klukům. Položí ji na stůl a okamžitě jí začne poskytovat první pomoc, zatímco Ben se snaží rozbít okno. Venku si ho všimne Emma, která se rozhodne najet lodí přímo do okna, čímž se jí podaří dostat dovnitř. Skupina rychle nasedá na loď a odjíždí pryč, opět těsně před tím, než se budova za nimi zřítí. Ray se neúnavně snaží Blake oživit, ale zdá se, že marně. Když to vzdá, při pohledu na plačící Emu se rozhodne k poslednímu pokusu, protože odmítá ztratit další dceru. Náhle Blake ožije, vykašle vodu a všichni se s úlevou obejmou. Po katastrofě sledují v kanceláři zprávy a reportérka Lorencovi říká, že jeho varování zachránilo mnoho životů. Národní garda a humanitární týmy OSN pomáhají přeživším a je viděno několik fotek a rozloučení se zesnulými. Chlapci se připojí k rodině a Ray jim děkuje, že Blake pomohli, ale Ben ho opraví, že to spíše ona pomohla jim. Společně pak sledují, co z města zbylo, a Ray prohlásí, že ho znovu vybudují. Jak se kamera vzdaluje, je vidět, že se celý zlom San Andreas skutečně odtrhl. A to je konec filmu San Andreas z roku 2015. Děkuji za zhlédnutí a uvidíme se u dalšího videa.